Ahoj všichni, vítám vás u 34. části mého gameplay na hru DoSemstří Obludario. Míčky tady okolo lítají jak zběsilí, protože Polona Hánavita trénuje golf. Tak, zábavu. Zábavu nějakou zábavu. No, seš podrážděná, protože si mám zabavit Tinkerbell, jo. Bůh ví, jestli jsi to nechtěla udělat. Pojď ty potvůrko moje. Pojď se dělat na televizi. Oh, Tinkerbell, oh, Tinkerbell. Tak, ty už netrénuješ? Ty už netrénuješ? Možná, že bychom mohli s tebou něco podniknout. Ptáčci zpívaj. Co bychom z toho podnikli? Co to je? 7 kráska. Ha, z toho podnikneme to, že zaplatíme účty. Cool. A my si prohlédnou divadlo Úkryv pro zločince tady a pak se půjdeme podívat do této galerky. To jsem neviděla ještě. Tak, tady se čumí na telku, ty jsi tady, hochu. Tyjo, to ona úplně chrápe jak blázen. O, tak aby si nebudil pijánem, tak se půjdeš připojit k vražetkyni, potenciálně. Co to máš na sobě, Beatrix? Jak to holtáte, jo. Jsem se lekla. Pracujte jako vyhazováč v divadle. OK, tak jo, ona to zvládne. Ale pak pojede stejně do toho muzea. Nebo co to je? Kde to je? Tady. A pak bychom mohli udělat něco ještě s tím kamenem počasí. Tam by mohl jet. On. Tadle děvčica. Ať tam jedou teď. Myslím, že to bude dostačující, že tam budou dva. Nemáš něco na opalování? Nip. Tak třeba to nebude tak strašný. Šup. Šup všichni. A ty jsi na tom nějak špatně, holka. Pojď ze školy dřív. Co nevadí. Jsi velkodlak, ještě aby se musela učit. Tak, pojď si lehnout, dámo. No jako okamžitě všichni jeďte k tomu kameni, jsem řekla. Nebo že by to očarovala ona? Vytvoříme partu. Doufám, že nezačne hořet a plápolat. Jaký kluci jsou v partě? Já bych chtěla, aby to vyvolala Beatrix. Co to? Počasí očarovaný déšť, to mě baví. Pojď sem. Nekoukej se na ten kámen, ty přizvi do party. Tak a jdeme na to, jdeme to zkusit. Jdeme na to. Držím palce. Please. Oh. Nedokázala. Vlastně omdlela. Co stává? Rozpustíme partu, ta byla jako asi divná, ne? Ne? Dobrý? Hmm. Tak. Stewart musí rychle zmizet. Co je? Nebudem s ním provádět nic. Čemu se směje? Tak. A co s tebou? Co na drink? Moje tady je otevřena? Ty auta. Wow. Tady už jsme byli, že jo? Mhm. Co je tohle? Bombony? Ne, nevím. Dej si rychlej drink. Tady se podívej. Trénovat, aby měl největší charisma ze všech. Konspirovat se mnou proti mým nepřátelům. Magická přeměna. Co to je? Zkusíme to. Kdo se nám vrací? Pat, ty jsi přitáhla nějakého kluka. Jsi doma, Stewie? Jsi skovaný? Někde v koutě? Kousni, Beatrix. Ona se nenechala. Hele, ale to, mohli byste se stát přáteli, ne? Guys. Pouzbuzující elixír nepotřebujem. Léčivý elixír nepotřebujem. Tady nic není. Upíří kousnutí v lahvi. Ty nemáš něco? Myslím, že ona taky nic nemá. Jop. Tak jo, tak to na něj mrskni. Pak z ní budeš moc asi pít. Kam jdeš? Kam jde? Je v rozpacích. Běž si radši vysát plazmové ovoce, nechám do sebe jen tak kousat. Dobře. Tak a teď s ním můžeš podle mě pít. Jak dupou. Okay. Ten jazyk, what the fuck? Můj ugly. Fajn. Co ty, spíš ještě spíš, tak se pojďte zase dívat tady na televizi, nebo já nevím. Nebo ne, ona bude pracovat. Tahle zlobivka. Tak, sešla na sebe nějaký zaklínadla a bude dokončovat tu knihu. Zkusím napsat humorný román. Co je? Vyděšená? Stewart Townsend se chová vážně strašidelně. Tak, jsme tady? Jsme na místě? Tak, jdeme se pokochat. Frida. Tady je to hnusný. To je hnusná galerie. Takých pár obrazů odporných. Bariesovi králíčci. I don't like it here. I don't really fucking like it here. Tak to si myslím, že by stačilo. Mohla by zajít na film? Ne. Nemohla. Pojede domů. Co tady, že jo? Jsme doma, nebo jsme u někoho jiného? Jsme u někoho jiného. Jsem si říkala, že to je nějaký jiný. Proč se mi to lakuje? Dítě je na cestě! Shit! Rychle! Pomoc, vidím skrz ty stěny! Dělej! Tinkerbell! Hany! Já nám vymyšlený jména. Já nám vymyšlený jména. Takový hnusný auták. Já se bojím. Takže tam budeš krást plazmu. Stewie. Co já jí? Oslabená, oslabená. Kostě? Co? Kostě? What the fuck are you doing there? Ty jsi ale zlá, Kostě. Jsme si o to všichni mysleli, že jsi hodná. Ježišmarja, uteč, ona ti to ještě jde. Nechovejt! Teď má takhle na tebe vystrčenou prdel. Takže jo. Proč ty nejdeš domů? Řekni, proč ty nejdeš domů? Hele, jde to? Jakoby nějak cestovat někam, cestovat pomocí lama. A někam k nám. A... Třeba jsem. Jisp. Dobrý den. Tak, teď už to má jenom fakt kousek. To se mi líbilo, to cestování. Holčička, zase. Tyjo, já teď fakt nevím žádný jméno. Tyjo. A já jí dám jméno Laura. A Laura jí dám proto, protože to je jedna milá faninka, která mi napsala hrozně krásný vzkaz, za který děkuju. Fakt mě to úplně dostalo. Tak, Laura bude statečná a bude hodná. Totally. A teď mě fakt zajímalo, co ona bude. Co to znamená? Ona je víla! Víla Laura, wow, cool. Oh, that's cute. Co ty? Touha po měsíci. Máš Laurinku. Já si myslím, že tlasta je úplně kompletní. Co ty? 33 000, co ty? 34 000. Beatrix se k tomu a... rychlým krokem blíží. Já už se těším, až přijedou domů. Co to je tady pořád? Sprcha? Zámr se zmrzlenou, kdo to udělal? Mozek. Fuj. Hnusný. Tak. A spát? Stejně tak i ty se taky najíš. Kdo udělal ten mozek? To udělal ten chlapeček, co tady byl to od April určitě. Tak, plus sprcha. Doufám, že ti tam nevleze zrovna Navita. Co je z April? Ty magore. Proč jí to... Odeženem ho. Běž domů! Už jsem si myslela, že jí bude šáhat na ten notebook. Vypadni. A to buď rád, hošičku, že se nepřeměnila ve vlkodlačici. Ona se dá zámrz. Ugly. Tak. Spokojená rodinka je zde. Mimi nám brečí. Oh shit, ona je černá. Hustý. Malý černuský Mimi. Co to bylo? Co zvuky? Tak. Tady se něco děje. On je nov, ale tak to přece nebudu zombíci. Venku. Tak, položíme Lauru do postýlky. Tink má hlad, takže se půjde dolů najíst. Dá si pepřový risotto. Stewart je na tom jak, ten si půjde lehnout. A asi jim sem dáme tu chůvičku. Oni nemají ani to? Oni nemají stolky. Noční stolky nemají. Tak, stačím asi jeden. Vezmeme tady jedna je chůvička. Takže to dáme sem. A dáme jim sem ještě nějakou lampchu. Dáme sem tuhle. Tak. That's it. Baby girl. Proč si nesnědla ten zámrz? Ty kytky nám všechny pochcípaly, nebo já nevím. Au! Ona se proměnila. Ne, dobrý? Fuj, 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 fuj. Proč to udělala? Tak asi si myslím, že to nebyl moc dobrý nápad, ty kraťasy. What? No! No! Jestli vzít něco, houbovou omelet. Jestli z vás blázním ze všech. Fakt. Ona je roztomilá. Jsi plejská. Odván. Tak. Přejdeme vedle. Šup. Kdo tady spí? Koho jsem sem dala spát? Dobrý. Myslím, že nespí. Ježiš. Tak dobře, tak oni jsou uložený. Ty pořád makáš jak blázen. Oh. Takhle se stoluje? Ten prstík, jak má takový úplně vohlej. Creatures. Nechceš se převlíknout, co chtěla. Ne! Trénovat lov. Žádný takový. Nemůže se. Protože no, tak jí to proměnilo. A každopádně si bude lehnout, ať už je chlupatá nebo není chlupatá. Hledat příšery? Kde? What? V posteli? No to snad ne. I'm scared. Tak co ty? Ty se převlíkni. Ty už můžeš. Dáme ti tohle. A mohla bys si podávat k večeři něco, aby jsme měli zásoby. Vegetariánský chili. Myslím, že oblůdky jako jste vy to zvládnou sníst. OK. Tyjo, teď bude trvat ještě 100 let. No, ona už bude mít na ten kámen za chvíli. Já doufám, že teda stojí 35. Shit. Kámen mudrců. 40. Aha. Jsem pěkný debil. A co vlastně to chce? Vytváření zlata z každodenních předmětů není nic pro simíky, kteří mají alchymii jen jako koníček. Tohle je první liga. Dopřejte si moc, kterou jste si ani nedokázali představit a pamatujte, že s velikou mocí se pojí také veliká zodpovědnost. OK. Takže ještě mám docela dost práce. Já si myslím, že to je vlastně předposlední díl. A já si myslím, že tak to stihneme. Jo, ukryjte někdo ten zámrz. Čiči je asi v nepohodě. Ale víš co, Tinkerbell. Beatrix, vykašli se na to a pojď tady za Čičí. Ale ona má dobrou tu společenskost. To nevím, kdo se s ním muchloval. Tak a půjdeš si lehnout, děvče. Do svý. Ty teda budeš pokračovat. Jsi na tom jak? Fuj, někdo se tady... Já tu kostým miluju, jak ona se stará o ty děti. I love her. I love her. Tuli, tuli. Uvařeno, uvařeno. Kostým, my bychom si to tam dali. Nemusíš furt všechno dělat. Tak a ještě bychom mohli něco takového hnusného, fritovaného. Fritovanou rybu, fritovaný kuřecí stehno, fritované kuře, fritované cibulové prsty. Tam mít zásoby. To vypadá divně. Tak dáme to do ledničky. Tak, nemusíš, Kostě, v pohodě, už jsme to tam dali. Odpočíň si, nohy nahoru. Tak, bude hra počítačovou hru. Ale ona má to, jak to, že ona má všechno plný. What the fuck? Pojď se dívat na televizi. Dáme tam nějaký jiný bubliny. Já chci ale to, nastavit barvu globule, růžová, nastavit barvu globule, akvamarínová. Tady je modrá. Já nechci tu modrou. Opičky. Jsi z hůru? Nepovídej. Máš žízeň. Plazmový džus a půjde trénovat. A piano dlouho nehrál. Tak, až se zbudí Tommy. Tak. Tak. Na drink nepůjde, ale mohla by dělat vůhu s Navitou. To už bude taky vzhůru. Aspoň to přidá. Tady někdo blinká furt. Opravdu. A nevím kdo. Tady je mrtvá kočka. To je králík. Kostjo? Co jsi mu udělala? Kostjo? Tak. Pojďte dolů vy dva. Tyba, ještě jedno dítě a kleplo by mě, jako opravdu. Učíš se? Je tam vařta s námi? Jo, jesp. Proč nehraješ? Proč? Tyjo, on je dobrý. Dobrý? Dobrý ve dva? 34. Užijte si skvělou akci venku s partou. Tak jdeme kalit někam. Vytvořit partu. Tak a můžeme je vzít. Můžeme je vzít. Můžeme je vzít na jídlo někde. Tady. Bystro. Jíst tady. Bystro, jíst tady. Najíst se s partou. A April bude vstávat asi za chvíli. Proč? Za chvíli už. To je bordel. 4 ráno a oni tady dělají takovýhle humbuk. Tinkerbell už umí připravit recept stir-fry. I don't know what is that. Záchod. Společenskost má nízkou. Děvčeme. Nechtěla už by se přeměnit na zpátek? Pak. Please. Jasp. Tak. Vypni to. Laura spí. Si vezmeš jablko. Možná, že bys mohla podívat na ty tvoje kytky. A pojď si lehnout. Ten jede. Kolik ty máš? 14 000, to je docela dobrý. Pojď sem, dítě tě řve. Nakrmit. Kdo to byli? Gla gla gla. Kitty. A nevadí ti, že to není upír, že ne? Wow, on je z ní nadšenej úplně. Hustý. Tak, sprchu. A ještě by mohli jít hrát. Co vy dva? Co s váma? Co kdybyste? Nesměj se. Nesměj se. Přeměníte se do velkotlačí formy a půjdete se proběhnout. Co vy na to? 1. 2. Tak. Lovit se smečkou. Go. Be wild. Chytí to mi, chytí. Strašně baví to zkoumat, jak oni. Tyjo. Co se stalo? Ona se poču... Vyděšená. To je blbost, tohle. Ona je vyděšená prostě z Tommyho, když oba dva jsou vlkodlaci. I don't understand that shit. Tak. April chatuje. Ty malinká. Veš mi kámečku za chvilku velkou. Vydejte se na divokou jízdu. Aha. A teta Tinkerbell ti dá nějaký jablíčka. 1, 2, 3, 4. Tak. Tak, šup na domácí úkol. Jste teda doběhli daleko, oba dva, fakt. Jste nemohli jít někam do lesu? Tinkerbell to ještě nesklidila všechno. Pozdraví od tetičky Bernice. Bernice poslala vašemu čerstvému přídustku poštou speciální dárek. Blá, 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 blá. Jak to, že ona má v inventáři? Jak to, že ona má v inventáři? Jak to, že ona má v inventáři? Na tebe jsme zapomněli úplně. Průšvih. Co s tebou? 35 000. Wow. Sešli se na sebe i zaklínadlo hygieny. And then... Za 5 hodin jdeš do práce. Vyzvedni poštu, abyš pokračovat v psaní. Cool, cool. Tak, zkusíme teda ukončit. Co to je? Jde nám posílat dárky! Počkej, jak to, že už nejsou v partě? What the fuck? Škrábat nábytek. Můžeš škrábat auto. Ne. Tak, přemění se na zpátek. Mě by zajímalo. 1217, hodnota předmětů. Konvertováno 0 z 5. Duhovník. Duhový drahokám. A ty jsou starý už ty ostatní věci. No. Takže domů, oba dva. Tady jsme dostali nějaký dárky. Vy od Beatrix? Wow. To jsem nemusela dávat do pošty, mohla jsem to dát normálně. Beatrix. Ty, ona se tady pracuje. Fuj, co to je za květinu tady bylo? I don't like it. Ta půjde. Hnus. Já jsem dám tuhle. Peču na to. Asi se s váma rozloučím. Příště už to bude poslední část, takže doufám, že Beatrix nebo Tommy dosáhnou těch 40 000. Pokud ne, tak já to asi nahraju za kamerou a pak vám pustím, až prostě to bude, tak to bude. Mějte se úžasně, skvěle, krásně, hrajte ty Sims a opatrujte se. Ahoj!